Podporujeme grant našeho dlouholetého spolupracovníka z Veterinární univerzity Brno, pana docenta Kameníka, který se svými spolupracovníky zabývá významem ochranných kultur při zpracování masa. Tento vliv pak zkoumá na různých způsobech tepelného opracování, a to klasickou metodou na teplotu v jádře nebo s využitím hodnoty FC, která představuje účinnost likvidace mikroorganismů tepelným účinkem odpovídající působení teploty 70 stupňů po dobu 10 minut. Tento experiment probíhá pod záštitou Ministerstva zemědělství a ve spolupráci s Mendelovou univerzitou i s firmou REPS, která dodala potřebné ingredience. Testování proběhlo na naší univerzální udírenské komoře UKM Versatil, která je díky svým vlastnostem bestsellerem na trhu. Jsme rádi, že můžeme být součástí tohoto projektu. Děkujeme.